Tak Sancho v pořadu Hvězdy jako hvězdy, tak mě pověz, jak tady bylo. Bylo to velmi příjemné, tak výborně. Prosím tě, ty seš vlastně jakoby co? Ty seš i herec, i režisér, i choreograf, i scénárista, co seš vlastně všechno? Řekni pravdu, jak to je Já s jsem hlavně tebou? magor. Jak to? No, protože sedím na 12 židlích najednou a bych si, a teď čím jsem starší, tak si uvědomuji, že bych měl ty židle mít minimálně dvě, maximálně. Takže jsem si vybral herectví a moderaci, což k sobě jakoby úzce jakoby pasuje, protože jsou herci, kteří jsou zpěváci a zpívat nějak extra neumím, ale myslím si, že mám talent na moderátorství, takže mluvím. Mluvím a tím si vlastně trénuju hlas a retoriku na herectví, takže to mám takovou kombinaci a režie je takový hobby, řekněme. A ještě mi řekni, ty máš kabaret, což je skvělý, nebo vlastně provozuješ taky kabaret. Řekni mi, kde kabaret najdeme, kam můžeme zajít, jak se jmenuje? Je to pánský kabaret a můžou teda i chlapi se podívat, proč by ne. Jmenuje se to Man for Queen, Man 4 Queen. A najdou to na Instagramu, kde jinde, že dneska v dnešní době. A stálý zázemí máme v Royal Theatre Prague. A prosím tě, ale to nesmíme si to splít s tím, že prostě někdo přijde na nějaký večerní laciný porno, to určitě No to ne. rozhodně ne, to rozhodně ne. Je to prostě, řekněme, lechtivý představení, takhle. Jo. Kluci se tam samozřejmě slíkají, ale slíkají se jenom do půl těla, horní poloviny těla, teda Prostě takhle. víc se čekat úplně nedá. Ale je to Jo. prostě choreograficky zpracované, takže výborný. Jo, má to normálně 11 velkých choreografií. Plus je to doprovázený mýma výstupama. Zeptám se, kdyby jsi měl vybrat být na divadle, ve filmu anebo choreograf, jak bys to poskládal za sebou tak, aby si byl z toho spokojený? Od nejlepšího, jakoby, nebo od toho Od nejlepšího. od nejhorší nebo nejhoršího, se nedá To, říct co je nejhorší. tvýmu srdci nejbližší, tak. Film. Takže film, pak by bylo. Divadlo. A potom Choreografie. choreografie. Hele, já se na tebe budu těšit. Přijdeš zase někdy? Přijdu velice rád. Takže bylo to s tebou skvělý, měj se krásně a Taky. zatím čau. Ahoj, čau.